Muž ve vysokém mítě zavraždil jiného náhodného muže, úplně ho rozsekal. Pro mě to je důležitý, protože bydlím blízko vysokého míta, ale ještě důležitější to pro mě je, protože jde o stejného muže, ten, který rozsekal někoho jiného sekerou. Tady bych rád vyjádřil upřímnou soustrast této rodině, protože mi to zasahuje tím, jak je to blízko. Ale zároveň ten útočník byl ten, který položil bombu v pár ve škole. Jeden z vás, mi psal do chatu, že ve vaší škole je bomba, když jsme streamovali a já jsem to přišel jako nějakou blbost, vůbec jsem se k tomu nevyjádřil. A teďka vlastně tady koukám, jak se to rozebírá a že jde o toho samého útočníka, jako ten, co chystal ten terorismus. Policie vraha dostihla, ten spolikal nějaký jed a v bolestech zemřel na jednotce intenzivní péče, což si myslím, že je ten nejlepší možný výsledek, protože šlo o narušeného jedince, který se chtěl pomstit společnosti a naštěstí nezíská popularitu.